Dobrý den. Dobrý den. Tak koukneme na to. Je bolest v bříšku. Tak se nadechneme. A pojďte. A všechno. Pojďte znova. Jako předtím. Všechno se mnou. Tak. A přidám. Ono to půjde, nemojte se. Já už se těším hodně a přítel teda podle toho, co říká, tak už se taky hodně těší, už se to narodí. Určitě. Udělejte jí tam místečko, jo? Už to bude. Slibuju. Jde vám to nádherně. Zkuste odpočnout. Zkuste povolit. Z začátku jsem si nedokázal představit, že už budu táta, protože mi málo, je mi teprve 19. Tak a koukejte na nás. Tak. A jakmile se bude zdát, že je tvrdý bříško, tak se chytnám pod kolínkama. Taťka přidrží mamině takhle hlavu, pojďte. Obrovský nádech. Tím, že zjistil, že čeká dceru, tak fakt hodně dospěl na takový dospělejší názory. A jdeme na to. Tak. Ať už je to za váma. A zatlačím. Výborný. Přidám. Ještě jednou pojďte, nádech a jdeme na to. Že už jako nemyslíme na takový ty zábavy s kamarádama a každý pátek. Těšíme se na ten spíš rodinný život už. Jo. A pojďte, ještě jednou, i když není kontrakce, pojďte. Nadechneme a už to bude. Slibuju, pořádně zabereme. Hluboký nádech. Pojďte, neprodechuju. Tlačím. Ještě znovu, nadechnem a přetlačím to. Už je půlka skoro venku. Nadechnu. A vydechnu, už jenom dejchám, mamino. Povolený zadek dole. Co nejvíce povolí. Tak, a tady, a s náma. Tak co, líbí se vám? Má takovou pleťovou masku.